Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího videa, které je zaměřené na herní cloudovou službu Boosteroid. O co se jedná? No, já to shrnu tak nějak velmi stručně, pokud chcete nějaké podrobnější shrnutí, tak v popisku videa mám odkaz na jiné video, vlastně můžete to u mě na kanálu najít tady. Co je Boosteroid? Když se ukrnete do playlistu, tak v playlistu Boosteroidu je to první video. Jinak budu ho mít teda na ně odkaz v popisku videa. Ve zkratce teda Boosteroid je herní cloudová služba, která vám vlastně umožňuje hrát hry, které vy máte zakoupené. Má tu několik platform, má tu Battle.net, Epic, Origin, Steam, Wargaming a tak dále. Tak ty hry, které máte na těchto platformách zakoupené, tak můžete přes tohle hrát vlastně přímo na cloudu, na počítači Boosteroidu, kde to má tu výhodu, že vyhrajete vlastně na jejich stroji a oni vám streamují pouze obraz k vám do počítače, vy to ovládáte ze svého počítače, normálně tam vidíte obraz, jako kdybyste to hráli u sebe, ale ten výkon e, není vyžadován na vašem počítači, ale zprostředkovává ho pro vás ten boosteroid. Výhodou pro vás je, že to můžete buď to hrát na nějakém nevýkonném kancelářském notebooku třeba, nebo, co tady oni deklarují, tak e, jsou třeba Android mobily, Android TV dokonce, můžete to hrát takhle z prohlížeče, takže i na Appleovských zařízeních, Buď to si můžete stáhnout nějakou desktopovou aplikaci, třeba i tady do Windows, jako hraju já, anebo to otevřete v prohlížeči a můžete to hrát přímo z prohlížeče. Takže můžete si i počítačové hry jako zahrát na televizi nebo na mobilu, což může být docela fajn, když k tomu dokážete nějak připojit ovladač nebo klávesnici. Po případě si můžete nechat na tom dotykovém displeji zobrazit dotykový ovladač, No a můžete takhle teda hrát ty e, hry, které váš jakýkoliv stroj by nějakým způsobem třeba neutáhl. E, má to několik háčků. První háček je, že ta e, služba je samozřejmě spoplatněná. E, buď to můžete platit měsíčně nebo ročně, kde potom vám to vychází na měsíc levněji. E, a k tomu samozřejmě potřebujete ještě teda ty licence těch her. Když máte hru třeba zadarmo, jako je třeba World of Tanks, tak potom e, nepotřebujete... Mít koupenou tu hru, ale musíte pořád platit tu, to předplatné měsíčné. Tady k tomu bych jenom poprosil: já mám vlastně spolupráci s Boostroidem a pokud vy budete chci chtít tady vytvořit účet a případně zaplatit předplatné, tak bych vás poprosil, jestli by se vlezli do popisku videa, ať už do toho videa, které teď koukáte, nebo právě do toho videa, co je Boosteroid. A v popisku videa. Mám tady právě odkaz pro registraci na Boosteroid, stejně tak to bude v tom videu, na které koukáte teď. A když tady ten odkaz použijete, tak vás to přesměruje tady na stránku Boosteroidu, kde si můžete zadat mail, heslo, vaše telefonní číslo a vytvořit si účet. I když byste si potom třeba nechtěli kupovat předplatné, ale vytvoříte si účet přes tohle, tak když si v budoucnu někdy předplatné potom zaplatíte, tak já dostanu nějaké procento z toho, co vy vlastně zaplatíte tomu boosteroidu. Vás to bude stát pořád stejnou částku, akorát nějaké procento půjde mně. Takže mě tímto můžete uh, takhle podpořit a nic navíc vás to vlastně stát nebude. Uh, to je jenom všechno tady k tomu uh, platícímu modelu a asi i k boosteroidu. Uh, má to samozřejmě nějaké výhody, nevýhody. O tom budu určitě mluvit později v tom samotném videu. Uh, jak už je v tady té sérii zvykem, tak každý jeden díl se zaměřuje na náhled na jednu hru a na to, jak funguje na službě Boosteroid. No a my se jdeme teď podívat, na jakou hru se koukneme dneska. No a dneska se podíváme na hru Red Dead Redemption 2, na Steam verzi, tedy, kterou vlastním. Normálně v počítači se vám to pouští přes klienta Rockstar, takže jsem zvědavý, jak to bude fungovat tady. Za chvíli to zjistíme zatím teda ta hra se spouští Red Dead. kdo nezná tu hru tak je to prostě divoký západ je to klasicky prostě nějaké příběhy RPG čko co týče hratelnosti no pohledu, z jakého hrajete tu hru Oh, co to tu máme to nás asi nezajímá tak je to podobný jako právě třeba Lara Croft kterou jsem na ní dělal teď pár videí e, zpátky, e, náhledový díl na Boosteroidu, která fungovala poměrně dobře, takže předpokládám, že i ten Reddit by mohl fungovat dobře, protože to zase z toho pohledu, jako třetí osoby, vy střílíte tam, je to samozřejmě nějaký otevřený svět, což je podobnější třeba zaklínačovi e, trojce, ale nemyslím teď teda z hlediska hra, jako, úplně hratelnosti, ale spíše z hlediska těch možností, jak se ta hra přímo jako ovládá, tak je to podobný té laře. A proto to bude možná i zajímavý srovnat. Já tady klasicky nastavuju teda FPS, aby bylo vidět, jak ta hra jede. My jdeme do knihovny a... Kde pak to máme? Red Dead Redemption 2. Play. tady otázka, jestli se zapustí rovnou, nebo jestli se budeme muset ještě na pozadí nějak instalovat ten Rockstar klient. Protože to by bylo poměrně dost otravné, kdyby při každém puštění hry jste museli stahovat toho Rockstar klienta. Předpokládám, že by to mělo teda fungovat napřímo, ale uvidíme. Tak, ono se to k tomu konektí. Updateuje se to, tady se asi musí přihlásit do svého Rockstar účtu. Doufám, že si pamatuju přihlašovací údaje. Každopádně z tohohle hlediska je to trošku nepříjemný. Protože to nějakým způsobem zase prodlužuje dobu, než se dostanete do té hry. A to nemusí být úplně příjemný takhle, když tam musíte vždycky čekat. To se mi zapínáte Rockstar klient, skutečně mám tu cloud save, určitě jako je chcete asi enable jinak nemáte potom moc jak se k ním dostat, protože samozřejmě to, co by se vám ukládalo lokálně na boostroidu, jako to bych tam měli přijít. Takže určitě ve všem použijte cloud save, když chcete hrát na boostroidu. No a načítání tu trvá trošičku déle. tady je důležité si uvědomit, že vlastně Vždycky, když jdete zapnout znova hru přes Boosteroid, tak vždycky se vám musí tady to všechno odhrát znova. Takže musíte počítat s tím, že ten čas co to teď trvá, tak ten to bude trvat pokaždý, když tu hru budete zahrát. Což vám prostě ukousne nějaký čas z toho času, který máte na tu hru vyhrazený. Ale dobrý, dál nic, jakože zadávat asi nemusíme, hra se rovnou začala zapínat automaticky. Takže ten Rockstar klient asi funguje jenom nějak na pozadí, což možná se děje, už je normálně, když to hrajete už na pizíčku. já jsem to dlouho nehrál, nevím úplně přesně, jak to tam bylo ale jak uvidíme to je nějaké načítání hry, to jako je asi jedno klasicky co budeme chtít zase nějak normálně zjistit nebo ověřit, jak funguje, tak jak funguje grafika, jestli se zase nějakým způsobem více rozmazává nebo méně, protože tam poměrně velká nekonzistence mezi různými hrami, které i vypadají poměrně podobně. No a potom samozřejmě odezvu, kde některé hry s odezvou vůbec problémy nemají, některé naopak relativně dost, takže podle toho my uvidíme, jaká z těch her je tato. Jo, tady můžu vpravo nahoře vidět, že mi to teda přihlásilo do toho Rockstaru. Nevím, jestli tohle nějak přeskákat, asi ne, musíme počkat. Tak, a jsme normálně tady. Já nevím, jestli teď, když to pustím, no, na Z, na Z máme settings, tak se možná mrkneme dřív tam. Jo, za kterou jdu, mám nastavenou českou klávesnici, vůbec nevím proč, protože ani normálně ji nemám jako českou kvrt Když už tak používám kverty, abych měl normální layout, takže tady jsem měl prohozený YZ, to je ale jedno. E, máme preset ultra, takže... no, něco je tady na low. No to je jedno. E, Priset je ultra. Což znamená, že ten zbytek by se měl k tomu přizpůsobit, takže necháme to takhle, prostě základ na ultra. A o to se odpíchneme, uvidíme, jak to teda na tu ultra grafiku funguje zapneme story. Já jsem to myslím posledně hrával na 4K rozlišení na televizi. Ne teda z toho kompu, na kterým teď natáčím, ale z svého noťasu, který je paradoxně o něco výkonnější. Ale tam to fungovalo docela dobře, takže myslím si, že tady na boosteroidím hardwareu by to mělo fungovat velmi, velmi dobře a s FPS problémy asi nebudou. A my už jsme teda, nejsme ve hře, jsem myslel, že už se to načítá, načítací obrazovky, podobně jako v těch ostatních hrách přes boostery trvají relativně dlouho, což mě překvapuje, protože to mělo být spíš závislý na hardwareu toho počítače. Většinou, když máte SSD, tak je to rychlý, když máte HD, tak je to pomalý. Předpokládám, že tam by to mělo všechno běžet na SSD. -čkách. Nemělo by to nějak ovlivňovat to připojení, alespoň teda ne v singleplayerových hrách. No a jsme ve hře, to, co to tady má? to je nějaký endgame úplně tady, ani nemám hlavní postavu. Tohle už je vlastně po konci hry úplně dobře. <laughs> uh, nechci nic přepisovat, jestli to jde. No dobře, no, ale to necháme, já nevím, mě je to fakt jedno, já se v stejně nikdy v něm už pokračovat nebudu. Já jsem tu hru měl potom rozehranou znova a ty si jsem si právě neuložil, takže jsem o ně přišel. E, to je jedno, my chce vyzkoušet, jak se to ovládá. Já nevím, jestli tady máme volnost toho dělat, co chceme, nebo musíme dělat nějakou konkrétní věc. E, snad je to tu volný. E, graficky je to horší než ta Lara, než ten Tomb Raider. Uh, nebo on je to ostrý, když se nehýbete, ale mi se začnete hýbat, tak se to dost rozostřuje, což mě trošku překvapilo. Uh, nevím úplně, co se týče ovládání, jestli je tu nějaký delay, potřeba bych někde, kde můžu jít střílet, tady se koně. Je tam strašně podichu ta hra. Ale to je teď jedno zvuk, tady asi úplně netestujeme, ten funguje v pohodě. Takže e, já se jdu někam projec a budu říkat své dojmy. Určitě jako si všímám toho, že nemáte to tak ostrý, jak když to hrajete u sebe. E, pravděpodobně jako u většiny těch her na tom YouTube to potom paradoxně vypadá líp. Ale ty té pozice toho hráče prostě na tom vidíte, e, vidíte v tom ten rozdíl. No a tady nějaký vozek, my bychom je mohli teoreticky přepadnout. To je úplně jedno, jo. Jo, to jsem tady spadl z koně. Se zabil, ne, ne, nezabil, ale... Jo, on je nemrtvej. aha, já jsem chtěl přepadnout a on už je přepadnutý, očividně. Tak si koně vezmeme zpátky. Máme pistol a co se týče jako zaměřovače, tak jako hejbe se to rychle. Zkusíme tady prostě vyprovokovat nějaký souboj. A nechci tady úplně střet z koně. Jo, vlevo vidíte nějaký bílej čtverec, se mi tam furt zobrazuje, nevím jako k čemu je dobrý, ale dobře. Tak, jdeme zkusit tady něco vybojovat. Jo, oni nám zdrhli, aha. Tak, to jsem toho moc nevybojoval. Dá se nasadnout na tohle, nebo ten kuň zdrhnul. Jo, on je tam jenom jeden kuň, normálně by tam měl být dva. Každopádně ti, které jsem se snažil vyprovokovat na souboj, tak už zdrhnuli. Ale, nevím no, tady mi to nepřijde. Jo, můžeme na ně začít střílet. Střílení vypadá v pohodě. v uh, té krovcem Krov jsem zmiňoval delay trošičku toho střílení, Můžeme věc do cesty, ne. Tady to funguje v pořádku, jo, tady se nám nějak nějaká karma, to je nám úplně jedno. My teď to nehráme samozřejmě normálně, jak bych to hrál. To bych tady nestřílel po nějakých random lidech. Ale z hlediska herního, co se týče odezvy, tak s tou tady problém není, což teda byl právě problém u toho Tomb Raideru, kde když jste mířili, tak to bylo trošičku jak medu to ovládání a bylo to cítit, že prostě se špatně mířilo. Tady problém s tím není. Tady to funguje fakt jako plynule a prostě míření v klídku. E, trošku se všem také zadrhávání, kdyby vám klesl FPS, kdyby jste hráli na 30 FPS, někdy ne furt, ale občas tak jako klesne, i když ukazatel vlevo nahoře nám pořád ukazuje 60, tak jako nevím, jestli to není nějaký zabugovaný na tom boosteridu a trošku nám to nekecá. Když takhle tu postavu dáte až blízko k nám, tak se vám to samozřejmě doostří a ten obraz je ostrý. Když tu postavu máte ale takhle dál a ještě se jako víc hejbete, tak se to začne všechno rozostřovat. Vy když jdete fakt pomaličku, tak je to relativně ostrý, to prostředí, myslím jako trávu, kamínky, písky a tak. A když potom zrychlíte, tak čím víc dáte, tak tím víc to rozostřuje, protože se nestíhají prostě přes, jako přepočítat všechny ty jednotlivé pixely. A ono to při každém tom změnu, při každý tý změně toho frameu to snaží použít co nejvíc pixelů z toho předchozího, aby to ušetřilo data, který to musí prostě přes toho hnát a to vede k oklesu kvality toho obrazu, stejně jak to funguje třeba na YouTube nebo tak. Tady je, on po nás střílí ten týpek. No, tak one shot. Neměl po nás střílet. Ale jako jo, tady asi už není moc jako co dalšího k tomu zjistit. Tady jsme vyzkoušeli kombat, který funguje v pořádku. E, není tu teda nějaký problém s se zpomalenýma se zpomaleným ovládáním, jak občas v těch hrách bývá. Co se týče grafiky, jak to funguje, jak i v pořádku. No takhle zase tohle vypadá velmi ostře, když je zblízka. Ty záda mi postavy teď je velmi ostře. Ale... No, to je před námi někdo zdrhá, toho to už nebudem. Necháme ho být. Takže, uh, asi bych to zhodnotil tak, že jeden na 60 fps, hratelný to určitě je. Ovládání v klidu, jediná nevýhoda, kterou to má, takže je všechno lehce, takové blurred bych to pojmenoval, prostě trošičku rozmazané. Je to v zásadě na podobné úrovni, zase jako když koukáte třeba na YouTube na videa, tak ty jsou taky chvíle lehce máznutý oproti tomu, když to hrajete normálně. E, tohle je možná slabší ten efekt, zase tak silné, jako to dělá YouTube, asi není. E, bude to trošku podobně, jako když to nehrajete na PC a na PlayStationu, protože PlayStation má o trošku horší kvalitu textur a ty ostrosti, nemá to tak ostrý ty hry. A tady jako ono to je originálně ostrý, když se zastavíte, tak je to ostřejší, než byste to hráli třeba na playstu, ale když se rozchodíte, tak je to možná dokonce o maličko víc mází, než na playstu. Nebo ty detaily nejsou tak ostrý, takže hratelný to je, pokud nejste člověk, kterému prostě záleží hodně na těch detailech, tak vám je to jedno a můžete to úplně v klídku hrát. Hlavní výhoda je, že to můžete hrát na jakémkoliv zařízení chcete a ten výkon vám nějak nespadne, prostě to pojede furt stejně. Takže z tohohle hlediska je to velmi fajn a hratelný rozhodně to je v pohodě. Takže za mě asi můžu Red jenom doporučit, pohodička. Klasicky vyzkoušíme, jak funguje vypínání té hry. S čímž občas bývá problém. A nám je automaticky zmizel ten klient toho Rockstaru. Ale hra se furt tváří jakože běží. Ne, nakonec se vypla. Dobrý, takže nakonec to normálně vypne. A to je teda všechno pro tento díl. Takže já moc děkuji za zhlednutí. Svoje názory jsem říkal v průběhu, jinak teda samozřejmě to zhodnotím teda ještě jednou. Hra funguje v pořádku, odezva je v pořádku, FPS jsou v pořádku. Jediná nevýhoda jsou trošičku trošičku má ta grafika, když se víc hýbete, ale nějak to neomezuje hratelnost, funguje to dobře. Takže za mě můžu doporučit. Ještě jednou děkuji za zhlednutí, budu moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu ve formě lajku nebo komentářů, případně můžete zanechat i odběr na kanále. Pokud byste chtěli využít Boostroid a zaplatit si předplatné, nebo i třeba vytvořit si účet, pokus, poprosím vás, abyste proto využili odkaz v popisku mého videa, čímž mě můžete i podpořit. No a já se nás budu zase těšit někdy příští u nějakého dalšího videa a zatím ahoj ahoj.